Ahoj z Poruby. Dneska jsme se tady přišli podívat na architekturu, místní klasiky, ale i některé novinky. A v jedné z nich zrovna sedíme. Je to kavárna Meraki a je to typ podniku, který Porubě strašně chyběl. O výběrovou kávu zakopnete v centru doslova na každém rohu. V Porubě zatím výběrovou kávu nabízeli jenom Co Café a Alternativa, ale teď se k ní právě přidalo i Meraki. A Meraki má super design, je tu milá obsluha, výborná zahrádka, no a skvělé kafe. Dneska se vydáme nahoru po hlavní třídě směrem k Vyslivě, ale cestou si odskočíme podívat se na některé zajímavé architektonické stavby jako místní zimní stadion, kulturní dům Poklad, anebo na pasáž Dukla, což je kulturní prostor. Zkontrolujeme i černou perlu, která se právě rekonstruuje. Tak jdeme. Jedna z nejzajímavějších staveb Poruby je paradoxně místní zimní stadion. Ten byl rekonstruován v roce 1999 a vyhrál ostravskou stavbu roku. Je zajímavý svou konstrukcí, kdy je zasazen pod úroveň ostatního povrchu Poruby. Z povrchu ulice tak vidíte jenom horní část stadionu a jeho střechu. V Porubě nezapomeňte nakouknout do galerie Dukla. Jsou tady vždycky nějaké výstavy, pravidelně se tu konají vernisáže. Třeba právě teď je tady výstava fotografií Viktora Koláře staršího. Viktor Kolář dokumentoval celý svůj život Ostravu a jeho fotky lidí z Ostravy jsou úžasné. Pokud projdete galerii Dukla a zahnete doleva za roh, jsou tady super fotografie historického vývoje Poruby. Co se architektury týče, můžete obdivovat zdejší socialistický realismus. Ten je dneska kulturně chráněný a tak to tady nehýří všemi možnými barvami a je to tady hezky sladěné. Zmínit musíme taky kampus Vysoké školy Báňské technické univerzity, na kterém se podílela paní architektka Vitoulová, místní patriotka, nebo plavecký bazén z 80. let. Cyklodoprava je podobně jako ve zbytku Ostravy řešena špatně. Cyklopruh nemá být na pěší promenádě, ale mají tu být dvě samostatné cyklostezky podél obou silnic. Rekonstrukce kulturního domu Poklad je střídně udělaná a moc se podle mě povedla. Takový standard bych si představoval na více místech v Ostravě. V Pokladu je kino, divadelní sál, hudební klub i restaurace, takže to tady určitě navštivte. Myslivna je důležitá v tom, že to je oblíbený výletní bod Porubáku. Kromě myslivny se v blízkosti nachází taky úžasný les, planetárium a běžecký okruh. Za náma je projekt Souhlas, což jsou dva nové bytové domy. Obecně ale Poruba trpí stejně jako celá Ostrava nedostatkem nové bytové zástavby, která by zahustila město a motivovala lidi zůstat ve městě a nestěhovat se za něj. Tratí na něm pak celá Ostrava, protože se počet obyvatel snižuje a Ostrava na tom finančně prodělává. Poruba je jeden z obvodů, které na tom tratí vůbec nejvíc, protože ztratila od 90. let až 40 000 lidí. Bylo by tak dobré, kdybychom podobných projektů viděli víc, například mezi Svinovem a Porubou, kde už to mapa plánuje. Na závěr si zajdeme na jídlo do slavné řecké restaurace Hellas na Olšově náměstí. Jsou tady i další výborné podniky jako Curry, Sbírka, Jacob's Donuts a tak dále a tak dále. Já každopádně doufám, že protože je Poruba stejně oblíbený obvod k bydlení jako například centrum, tak se tady uděje podobná gastronomická revoluce a nebude se stávat to, že skvělé podniky jako Misone, kde byl nejlepší rámen v Ostravě, po půl roce zkrachují. Do příštích let tedy přejeme Porubě jenom to nejlepší a pokud chcete další tipy z Poruby, podívejte se na naše anglické video, které je tady a které jsme natočili asi před 2 lety. Každopádně můžete sledovat a sdílet i naše další videa, no a uvidíme se zase u toho dalšího.